Přijde mi poměrně vtipné, že o současnosti jednou budou hovořit jako o starých dobrých časech. Přitom právě my, budoucí pamětníci, víme naprosto přesně, v čem a jak si tady žijeme. Přicházejí Ondřej Fér, šéfredaktor časopisu Faktor S. Ahoj, Ondřej. Dobrý večer. František Ringoče, vítejte, Ringo. Přichází doktor Eva Šmolnes, dobrý večer. A doktor Jeroným Klimeš. Vítejte, dobrý večer. A prosím vás, až vám jednou budou líčit, jaká to byla v Česku v roce 2017 idylka, tak byste třeba eventuálně v krajním případě mohli použít to už okřídlené sorry jako. Ale čeho je moc, toho je příliš. Třeba ve Zlíně. Maťo, Maťo, ke mně! No hodný, Maťa. A jiné názvy vzbuzují emoce. Prdákov. Stačilo vám to? Stejně jako zákaz kouření. Já si budu kouřit, kde já budu chtít. A kde budu chtít. A EET, jak by smet. Žádají lidé ty účtenky? Většinou ne. Většinou ne. Většinou říkají, že co, pan byste si někam. Pojďme se tam podívat. A pak ještě do Vimperka. Historická dělostřelecká bašta, která je vidět za mnou, je? Jako nelíbí se mně to. Nelíbí, to jako řeknu upřímně. A nakonec olomoucký. Který končí happy endem. Vůbec jsem to nečekal, mě to jako hrozně, hrozně hezky překvapilo. Pánové, kdybyste měli vypíchnout jednu absurditku, čistě českou, z posledních dnů, týdnů, jaká by to byla? Já mám pocit, že se při své práci setkávám s tolika absurditama, že už jsem se na ně zvyknul. My už to ani nerozlišujeme. No. Už jsme se dostali do takového toho blbýho stádia, kde nám vlastně všechno připadá víceméně normální. Mám ne, Ringo, určitě. Mně přijde absurdní téměř všechno, Pavlíno, ale pokud bych měl vypíchnout ten geniální politický, ten vladařský počin, ten kuřácký zákon, že se blázni pustí do boje s cigárama, teď přijde Bůček na řadu, prostě, a to nemůžou vyhrát. Českého člověka není možno, paní kolegové, porazit. No, uvidíme. Tuhle kuřácký zákon. Tleskají jenom kuřáci, já se náhodou těším. Já se těším na to. Moje největší absurdita v mý práci je teďka v poslední době se rozčuluji s tím, že matka podá na otce falešné obvinění z toho, že zneužívá své děti na základě zákona o oběti. On se nesmí stýkat s dětma. Hned zápětí mě soudkyně pošle toho otce, abych navazoval vztah k dětem. Aha. Co vy, pane doktore? Já od té doby, co jsem se dočet, že vědci odhalili, že neplodnost je dědičná, tak se nedivím ničemu. Vůbec ničemu? Vůbec. Ondřej, co myslíš, že pronásleduje obyvatele Zlína? Co bys tak řekl? Duch Jana Bati. Řekl si to skoro přesně. Prostě je to jedno slovo, kterému se ve Zlíně nevyhnete. Těžko přetěžko najdete město, kde je jedno příjmení tak často a tak téměř hmatatelně cítit, vidět a znát. Zásluhy bratrů Tomáše, tedy zakladatele obuvnické slávy Zlína, i jeho pokračovatele Jana Antonína Baťových o nebývalý rozvoj města v první polovině 20. století jsou nespochybnitelné. Jméno Baťa se do rychle se rozvíjejícího Zlína vrývalo za první republiky na každém kroku. Poprvé se tak stalo v roce 1925, kdy zastupitelstvo města Zlína schválilo název čtvrti Letnák na Baťova čtvrt. A dalším takovým počinem byl rok 1933, kdy 12. července tohoto roku byl otevřen a zpřístupněn památník Tomáše Bati. V listopadu 1934 byla dokončena taková ta hlavní tepna Zlína a byla nazvána třída Tomáše Bati. Baťa, tedy lépe řečeno Baťové a Zlín, to jsou opravdu spojité nádoby se vším všudy. Tak se to zdálo být navždy. Pak přišla druhá světová válka, po ní nové poměry a naraz se změnilo vše. Název města, název továrny,
i jméno Baťa mělo navždy upadnout v zapomnění. V květnu 1945 byla do firmy dosazena národní správa. Firma se nazývala dále Baťa Národní podnik. Takový trošku pitoreskní, absurdní název. V tom červnu 1945 bylo vyjádřeno, vysloveno takový požadavek ze strany Klementa Gottwalda, který Zlín navštívil, aby se ta továrna přejmenovala. Byly tam takové opravdu absurdní názvy, jako třeba Botostroj, Vzlet, Rudá barikáda a podobně. Naštěstí vybrali docela rozumně, vybrali Svit jako název vlastně filiálky firmy Baťa na Slovensku. Dnes už je zase 75-tisícové krajské město tak protkáno názvy institucí spojenými s Baťou, až se stojí za to zeptat, zdali to snad lidem nevadí. Teprve teď vlastně poznáváme, co to byl za člověk, co udělal vůbec pro Zlín, pro Českou republiku a v podstatě řekla bych i pro svět. Celé to město vybudoval. Když to řeknu opravdu z vesnice, udělal město, že? Takže já si myslím, že je to tomu adekvátní. Baťa si to zaslouží, že vybudoval naše město a ty stopy jsou tady všude. Baťova je dnes univerzita, Baťova je nemocnice, máme tu Baťův institut, Baťovský průmyslový areál, Baťovy vily, Baťův mrakodrap, v něm originální výtah, Baťovskou pojízdnou pracovnu a propo. Ani jeden z Baťů v něm nikdy nejel. Zlínem se táhnou třídy Tomáše i Jana Antonína Bati. Mimochodem, ta první už byla v historii třeba Benešovou, Stalinovou, revoluční úderníků. Dnes zase 8-kilometrovou hlavní tepnou krajského města. Toho jména už je tady hodně, je to pochopitelný samozřejmě, protože ten Baťa patří k tomu Zlínu, ale může to působit komplikace třeba v orientaci pro lidi, kteří nejsou zdejší. Například třída Tomáše Baťi. Do toho člověk vidí, tamhle je institut Tomáše Baťi, tamhle je pomník, tamhle je náměstí Tomáše Baťi a je to trošku, dalo by se říct, už třeba příliš. Je to specifické pro tohle město a nic bych s tím nedělala. Mně se to líbí, že jak když sem přijedu, tak je to tady úplně jiný svět. Jsem přišel do Zlína zhruba asi před nějakými 13 lety a samozřejmě to, že tady byl všude kolem Baťa, tak mě samozřejmě překvapilo. Zlín je tady tím hodně, hodně specifický a je to v podstatě jedna z jeho charakteristik. Stěží říci, zda by Tomáš Baťa, co by zakladatel rozmachu Zlína i obuvnického impéria, či jeho pokračovatel, bratr Jan Antonín, věřili, jak bude Zlín baťovský i po desítkách let. Možná je tu hodně všeho baťovského, ale vychází to zase z těch historických reálí. O to všechno se firma Baťa nebo osobně Tomáš Baťa zasloužil, jak o nemocnici, tak o školství. Kdyby tak zakladatel obuvnické slávy Zlína tušel, kdo všechno ponese jeho jméno. Baťo, Baťo, ke mně! No hodný, Baťa, hodný, šikula. Ano, skutečně, Zlín má i svého Baťu ze psí říše. Pan majitel mu dal jméno částečně z recese, když už je prý tu s Baťou spojeno prakticky vše. Baťo, ke mně. Vítám tady dramaturga tohoto pořadu Pepu Kolinu, který ač původním povoláním geodet, tak má zvláštní takovou až úchylku, pane doktore, no. Že ho zajímají ta místní jména. Takže já si nejdříve zeptám, proč se vlastně tamto Baťovo pořád jmenuje Zlín? Já myslím, že to je otázka času, když se přejmenuje na Batín. Já si myslím, že to bude... Dávám tomu rok, maximálně dva. Já postrádám třeba ve Zlíně masážní salon Tomáše Bati. Ten tam 100% je. No ne, ale krematorium. Taky. Krematorium. To by bylo. Ale na Gottwalda zapomněli. Je to nespravedlivý. Tak dlouho to byl Gottwaldov, proč třeba neudělají třídu Tomáše Bati a soudruha Klementa Gottwalda? Jako, že by to bylo jako fér. Jako 50-50. Mm-hmm. No, nebo aspoň půlku tak a půlku ano. Tak, ano. To jsme viděli. Pepo, ty jsi ve Zlíně byl, ty jsi tam ztratil auto, viď? Jo, ztratil. A zaparkoval jsi na Baťově třídě? Ne, zaparkoval jsem, protože Zlín má jakoby víc problémů s orientací. Nebo respektive je to tam takový zmatený, protože ve Zlíně je spousta ulic, které se jmenují stejně a jsou potom číslovaný jenom. Jsme slyšeli. Je tam třeba ulice Podvesná 1 až 15. A já jsem zaparkoval v Podvesný 2 a volal jsem policajty, že mě ukradli auto, protože jsem ho hledal v Podvesný 6. A ono to vypadá prostě všude stejně, protože jsou tam baťovské domky, 5 baťovské domky a jako člověk neví. Takže jsem zburcoval policii úplně zbytečně. No. Spletli jste si někdy ulici, která třeba, já nevím, v Praze máme Sokolovská, Sokolská. Babička mě vždycky posílala, musíš jít tamhle Fošovkou. A já už teď vím, že to není Fošovka, teda dávno Vinohradská. U nás je to jako poměrně běžná věc. Máte s tím určitě všichni zkušenosti. Já, Žitná a Ječná. Nikdy nevím, která je Ringo, Ječná, která je Žitná. Žitná, žádná tramvaj, Ječná, jede tramvaj.
To je takhle jednoduchý. Takhle. Vy nejste Pražák, co? Jsem. Ježiš, žitný postavit tam. Ale já jsem se narodil, že tě tramvaje nejezdili. No já mám k názvům ulic jako takový zvláštní vztah, protože přece jenom respektuji to, kde se nachází naše země. A myslím si, že by bylo jaksi účelné nazývat veškerá veřejná prostranství a ulice nějak tak neutrální. Myslíte v prdeli? Třeba, jo. Třeba, protože to platí za každého režimu, jo. Tohle a... Ale kulaťák by bylo dobrý, to mě vadilo, no. Proč je to pro revoluční vítězná, stejně už nic moc nevyhrajem, že jo? Ale prostě to kulaťák, to by mělo být, to no, by mělo být to kulaťák. Je, to no. Je takové neutrální, no. Dokonce je to no. I pravda. No s tím naprosto souhlasím. A tady se mění ústava co 20 let, ne, nebo co 30 no, let, jistě. Tak je. Jako my se dočkáme. Ale s těma názvami místníma, založenýma na tom, že to tam nějak vypadá, jako i to má rizika. Jo. Třeba u kulaťáku vím, že jednu dobu tam byla taková nešťastná série jako dopravních nehod, kde tam skákali lidi pod autobusy. Tak se říkalo, že by se měl kulaťák si jmenovat na placaťák. To si tak vybavuju. A já jsem teda... Pardon, taky no. V dobách, kdy tam stával ten pomník, že jo, tak se jisté části říkalo záprdelí. No, jasně. A potom teda, já jsem doufal, že se jako tím jižním Čechám vyhnu, jo. Ale jsme zas tam. Ale jsme tam, kde jsme byli. Tam, jak říkal pan doktor. Teďka... To jsem říkal já. To říkal Bubeník. To říkal já. Já si no, to jenom myslel. No, tam v tom Chlumu, jo, tam, to je taková placka, uprostřed který je jako rybník. A mají tam čtvrť, která se jmenuje Velký kopec. A to znamená to, že tam mají v podstatě jako obrubník, no. Tak. Někdy začátkem 90. let můj manžel Karel Wolf, novinář, jel dělat rozhovor do Vídně s Karlem Schwarzenbergem. A volal mu a říkal, prosím vás, pane Schwarzenbergu, a já teď jako přesně nevím, kde vás najdu. A ten Schwarzenberg památně říkal, pane Wolfe, pojedete po Schwarzenbergstraße na Schwarzenbergplatz, tam je Schwarzenbergpalast a tam já bydlím. Já třeba lituju toho, že se Havířov jmenuje Havířov. Protože Havířov, když pomenovávali v 50. letech, tak byla k tomu soutěž. A tam padaly daleko zajímavější názvy. A já bych se strašně třeba chtěl projet rychlíkem. Já jsem se tady poznamenal. Třeba Praha... Čest Prácov, nebo Praha Rudozář, nebo Praha Úspěšín a tak. A mrzí mě, že se to vlastně jmenuje Havířov, takže tak. To tě mrzí, ještě se to mohlo jmenovat, tady mám napsáno Socialín. Socialín, jasně. Socialín mě přijde. 640 rychlík do Socialína. To bychom teprve byli tam, jak jste říkal. Pro mě existují jenom dvě města. Kouřim a Hulín. Tomu já vůbec nerozumím, čemu se smějí. No, jsi ještě mladá. Budu se prý do kouřiny, nesmí stopovat, jsem slyšel. No necháme to být, v každém případě baťovskou otázku tady dneska nevyřešíme, ať tak nebo tak. A to, co teď má na programu Zlín, mají všude po této republice. Podívejte se. Liběšice na Litoměřicku zdobí krásný zámek, kostel a množství historických stavení. V jednom jsou ale naprosto tuctové, v názvu. V Česku mají totiž hned tři jmenovce a jednoho navíc ve svém kraji. Z krajského úřadu končí pošta pro nás v Liběšicích Úžadce a opačně. Někdy dojde ke zpoždění a někdy bohužel nám to vůbec nedorazí a třeba jsou to dost důležité doklady. A proto na obecním úřadě rozhodli Liběšice přejmenovat. Jak? Podle kopce. Nový název by tedy zněl Liběšice pod sedlem. Za posledních 8 let evidujeme 4 změny, šlo prakticky o detaily, například o změnu diakritického znamínka. Daleko razantnější změny ale proběhly už dříve a nešlo jen o proměnu Gottwaldova na původní Zlín. Existuje u nás celá řada názvů, které zní hanlivě. Byla snaha ty názvy nějak vylepšit. Z Mrchojed se tak staly Mrkvojedy. A z Hloubětína dnešní městská část Prahy Hloubětín. Ale jsou i extrémnější příklady. Například tato vesnice na Havlíčkobrodsku Malá Lípa se dřív jmenovala Sračkov. A Mrákov na Domažlicku býval... Mrdákov. Stačilo vám to? Pak to byl Medáko. No a teď je to Mrákov. Jsou ale také obce, které se za svůj úsměvný název nestydí. Třeba Středočeská Řitka.
De facto jsme na tom docela prosperovali, protože jednak jsme v písnice Pičínko to mín řitka. Kuriozní názvy obcí stále víc vyhledávají turisté a výběr je pestrý. Podívat se můžete do Pekla, Kozodírek, Hnojníku, Vajglova nebo do Čunína. Podle písčitých půd a takový, takže to byla pěčina, no a vzniklo z toho Pičín. Někomu se to zdá netradiční a mi se to líbí. Ta nejnavštěvovanější je onen svět. Žije se nám tady velice dobře. Každý rok v létě sem přijíždí spousty lidí, až z Moravy dokonce. Autobusy sem přijedou a fotí se tady a prohlíží si to tady, prochází si to tady. A projít se můžou až do Šukačky. Na tu vede cesta z onoho světa jen 3 kilometry. Moc obydlená není, žije tu pouze jedna rodina. Za to penzion, co tu je, má vyprodáno na 2 roky dopředu. Já nechci vypadat, že se zaseknu hned na něčem, co se nabízí, ale prosím tě, Pepo, jak vznikla Šukačka? To jsem studoval, jak vznikla Šukačka. Prosím tě, nepovídej. A zjistil jsem, že to je ze slova, ze srbského slova šuka, což je koza. Takže to je nějaká jako kozačka jinak. Třeba babička šukala po seknici. Já jsem k vám přijel prakticky přímo z Polska, kde jsem teda mimochodem bydlel v hotelu těsně u vesnice jménem Kokotov. A tam teda v tom Polsku, tam to šukají ve velkém. A to přejmenovali až po tvé návštěvě, nebo? Ne, to přejmenovali, než jsem přijel ještě, abych trefil. Abys věděl. Ale teda musím říct, že je to trošku infantilní, jo, ale v tom Polsku tam šukají ve velkém. Protože v polštině jako to znamená hledat, že jo. Takže tam šukají všechno, psy, děti. Ale v té polštině úplně nejpůvodnější jsou potom inzeráty na práci, který začínají šukáte robotu. A to my teda jako rozhodně neděláme. Ne, nás šuká robota, no. Nás šuká robota. Mrchojedy, Kozomín, Řitka. Řitka, jak vznikne Řitka? Ty to víš? Řitce jsem natáčel, část týhletý reportáže taky. A tam to vzniklo nějakého řitkého zalesnění té zóny, nebo nějak tak. Ale ten pán, který tam mluvil v té reportáži, tak on se na mě naštval potom, když jsme tu Řitku zařadili mezi ty vtipné vesnice. A potom... Jemu to nepřijde už. Už mu to nepřijde vtipný, no, že se tomu jako lidi smějou a tak. I když to tam říkal, že jako se nemají za co stydět. A říkal, smějte se Mrdákovu a ne Řitce? No víceméně bych chtěl, aby jsme se smáli ostatním, a ne jim. Protože já, když jsem mu potom volal kvůli nějakému jinému tématu, tak jsem se nestačil ani představit a buchnul mě s telefonem, takže on jako... Nemám mě rád, ten pán z Řitky. Přitom by to bylo takový hezký třeba, jak jsou partnerský města. Že by se vám mohl být jako Kokotov Řitka. To jsme se rozdělili hodně hluboko. Já jsem tohleto točil v rámci zpráv. I hloubětínský vlastně... téma. To, no. A mohla by tam být proktologická klinika v Řitce. No, to může být Ondráčkov vlastně z Řitky, protože tam bydlí Ondráčková, tak třeba nový, no. Když takhle tím přemýšlím. Ale... Takhle zlatý socialín, musím vám říct. Já jsem točil v rámci zpráv, že se dá v rámci České republiky cestovat po světě. Že vlastně tady máme spoustu obcí, které se jmenují podle slavného jmenovce, že jo, někde v cizině, tak jsme jeli takhle z Petrohradu přes Krakov do Srbska. Právě. A to trvá asi 80 kilometrů, to měří, projede to člověk za hodinu a normálně v reálu by to jel jako celý den nebo 2 dny a tak. Ale to bylo vtipný, ty lidi, když jako jsme se jich ptali, jestli s tím mají nějakou vtipnou historku, tak v tom Krakově, což je fakt vesnička o 150 obyvatelích, tak říkali, že tam pravidelně jako jezdí Poláci podle navigace a hledají Vavel. Ale šukaj Vavel. Šukaj Vavel. To je smůla. Mně připadá to názvosloví úplně rozkošné, takové české. Přijde mi, že toho umíme využít, protože jinak si nedovedu vysvětlit, že je penzion v Šukačce příští 2 roky zabukovaný. Tam na onom světě já jsem se seznámil se svou ženou. A do Šukačky už to byl jen kousek potom. No ne, jeden rok, ale... ale... No tak je to 3 kilometry, to je o to, jak jde kdo rychle. No my jsme šli pomalu. Bylo to sama zastávka. Potom blíž ze Šukačky na onen svět. No ne, ale pak jsou... Ale ono tohle to má i jako odvrácenou... ale bylo to tam hezký, ne? Takže mám na to hezké vzpomínky na onen svět, no. Teď jste letnul do živého. A ono to má teda i odvrácenou stránku. Existuje rakouská vesnice jménem Fucking.
A tahle vesnice jménem Fucking si musela zažádat u zemské vlády o příspěvek z rozpočtu, aby si mohla kupovat neustále nový ty cedule, jakože se tak jmenuje, protože jim to tam lidi kradou, že jo, pochopitelně. Já vím, že v Estonsku moje město Kunda a řeší úplně stejný problém. A kradou to Češi. Ty, když jsi odborník na ta místní jména a jména, zajímá tě to, co si myslíš, že může znamenat příjmení Žurek? Žurek? Já byl v Polsku, já to vím. Ale proč to neřeknu? Nebo to mám říct? Teď to řekni, prosím. Odborník, prosím tě, řekni mu to. Já jsem se na to v tom Polsku ptal, proč je pana, co to žeru. A on mi říkal, že to je taková supa s potatami, masem, vejcem, taková kyselá. Dobrý to je. To byl Žurek? To byl Žurek. No, a já vám představím pana Žurka, který udělal v Olomouci zázrak. Když na nádraží v krajském městě přijede v noci mezinárodní vlak, venku už na něj čeká městský autobus, aby všechny cestující pohodlně odvezl k jejich domovům. Tak by to logicky mělo fungovat, jenže nefungovalo. Když totiž vlak od Prahy dorazil sem na hlavní nádraží v Olomouci, autobusový spoj všem cestujícím odjel doslova před nosem o 3 minuty. Jsem ředitel tohle autobusu, mám svý pravidla a svý know-how. Jako rozhodně mě to pobavilo jako parádní absurdita. Že něco nebude v pořádku, zjistil Jan Žurek ještě ve vlaku, když si hledal spoj, kterým se v noci z nádraží dostane domů. Stálo za to napsat si na Facebook jako status, označit pár zastupitelů, který na Facebooku mám v přátelích a vyzvat je k tomu, aby na to odpověděli nebo aby s tím něco dělali. Světe div se. Odpověď na sebe nenechala dlouho čekat. Jako jediný z oslovených zastupitelů se problému chopil architekt Tomáš Pejpek. Obrátil jsem se na vedoucí odboru dopravy. A ta tu žádost posunula příslušné úřednici a ta ji během týdne vlastně zpracovala a dostal jsem zprávu, že to je jako vyřízené. Jak se ukázalo, náprava nakonec byla snadná. Autobus od hlavního nádraží ale předtím cestujícím ujížděl celý rok. Nepomohly ani osobní stížnosti rozhořčených lidí, které dostal olomoucký dopravní podnik. Tato situace je poněkud složitější, protože při přípravě jízdních řádů my dostáváme pouze návrhy ostatních dopravců, na kterých my pracujeme. V okamžiku, kdy dojde ke změně jízdního řádu nějakého dopravce těsně před uveřejněním, my už bohužel nestíháme reagovat jak z časových, tak z legislativních důvodů. Navíc je tu i další problém. Noční dopravu po Olomouci zajišťuje jen jeden autobus a ten se musí pořádně otáčet, odvést a přivést lidi na noční vlakové spoje a dopravit pracující lid na noční a ranní směny. Vůbec jsem to nečekal. Mě to jako hrozně hezky překvapilo a dalo mi to takovou jako naději, že někdy se tyhle ty absurdity změnit dají. Dnes tak cestující mají celých 10 minut na to, aby pohodlně z vlaku přestoupili na autobus. Co se ale změnit nedá, je případné zpoždění vlaku. Vlak měl 10 minut zpoždění, což je na té trati úplně normální a tím pádem samozřejmě mi ten noční autobus ujel, tak jsem šel pěšky. Nebo vám po příjezdu nezbývá nic jiného než... Bohužel na to my už nemůžeme úplně reagovat. Nedá se v jízdním řádu počítat s tím, že vlak bude mít jednou 5 minut, jednou 15 minut zpoždění. Kdo si tak nechce před spaním dát pár kilometrů dlouhou procházku, může k radosti místních taxikářů využít jejich služby. No, není to pěkné, že nějaký pan Žurek prostě najednou posunutím 7 minut změní svět? Je to k lepšímu? Je to tím, že pan zastupitel reagoval, ne? No není to krásná věc? Jako to je série rozumných lidí, kteří stáli za sebou. To nebyl jenom jeden člověk. Ale chápete, to těch 7 minut, kolika lidem to udělá radost? No. Ale mě to samozřejmě potěšilo, ale mnohem víc by mě potěšilo, kdyby pan Žurek dokázal jaksi zrychlit ten vlak. A to podle mě není vyloučený. Člověk to má pořád zkoušet. Kdy jste naposledy zkusili něco kolem vás změnit? No já jsem si dal teďka stížnost na telekomunikační úřad, na České pošty, že pošty vždycky přinesly, co dvakrát za rok mi přišel roztřískaný balíček úplně na cimpr campr. Dvakrát se mi to stalo, tak jsem jednou si teda stěžoval a samozřejmě to zamítli, že to bylo špatně zabalený, ale pak jsem napsal na telekomunikační úřad a tam mě fascinovalo,
že oni napsali opravdu, kdyby se to poskládalo, tak by těch papírů bylo asi odsaď až tam nakonec z toho druhého stolu, kde bych je vytisk vedle sebe. To všechno musel telekomunikační úřad napsat, aby mě vrátila pošta peníze za rozbitý balíček. Tak jsem si říkal, jako na telekomunikačním úřadu jsou skvělí lidi, zdá se. Co, teda, hlavně jo? Mají náhled a jsou to sebemrskači. Něco jsem zkazil, tak teď se z toho tady vypíšu. Stokrát napiš, zlobil jsem ve škole. No ne, ale telekomunikační úřad nezlobil, pošta zlobila. No a dávalo to smysl, co tam bylo napsáno? No, oni, ale jako mě jde o to, oni musí ty chudáci úředníci napsat jako takovouhle řádku papíru, aby teda pošta řekla, no tak my Klimešemovi vrátíme ty 3000 za ten lustr, jo? Tak prostě Je to byl lustr. To byl lustr, no, nám rozbili. Ty jsi na ně chtěl posvítit. No, ale mě šlo o to, proč ty chudáci, úředníci, musí psát 10 kilometrů a místo, aby napsali, prosím tě, pošto nedělej problémy, vraž mu ty peníze. To je proto, pane doktore, kdybyste vzal ten papír a pořádně to zabalil, tak na tom nemuseli potom psát. Oni mě právě telekomunikační úřad řekl, že to bylo dobře zabalený. Jo, tam bylo papíru habaděj, ale pošta, oni jsou přesvědčení, že jakmile je balíček, tak slouží o to, aby ho dokopali k tomu, jo, adresátovi. Takže oni ho ke mně dokopali, jo, a ten lustr vypadal tak trošku dokopán. Jo? Já myslím, že úředníci jsou... Proč si kupujete nekvalitní věci? Byli jste někdy za ty hrdiny, že jste něco dokázali změnit? Aspoň v baráku. Aspoň doma. Doma už vůbec ne. Teda přiznám se, teď jsem na tebe chvilku koukal jako péro z gauče, jako že bych doma něco měnil. Já doma něco. Ale něco vznešenějšího. Já jsem změnil. Přišla za mnou malá dcerka a říká, tati, já něco potřebuju. A já říkám, já nevím co. A teďka jsem vyšel, mě dovedla tam nahoru do té svý šatničky a teďka chtěla zmáčknout vypínač, který nefunguje. Ale já už jsem ho opravil. Tak ona zmáčkala, se to rozsvítilo. Je, ono to svítí. A teďka jsem byl pan úžasný. To byl krásný pocit. Vy jste ten rozbitej lustr dal dcerce? Ne. To je zajímavé, dámy si jistě všimnou, jsou pánové ochotní vydávat za změnu. Já myslela něco jako důležitého. Tak, já mám pocit, lampička, že je málo pánu Žurku v této zemi a možná na celé planetě. A myslím, že pana Žurka bychom měli vysílat i dál. Ne, ano, že si to bude vyřizovat v Olomouci. Já bych ho teď poslala do sněmovny, protože legrace skončila. Chtějí nám zrušit hospody čtyřky. EET a protikuřácký zákon může být pro spoustu hospod likvidační. A to zejména pro ty nejklasičtější, které kasu nikdy neměly a kouřilo se tam odjakživa. Zkrátka nastává soumrak čtyřek, kterých je v Česku necelých 6 tisíc. Jako s cigaretou ven to jako zničí mnoho hospod, jako si myslím já teda, můj názor. Že ti lidé tam jako nebudou chodit a... Když se nevaří třeba v té hospodě, tak by se tam mohlo kouřit, ne? Myslím, že to je jako blbý zákon. No. Největší blbost, ať zakážou výrobu cigaret a stát se položí. Já si budu kouřit, kde já budu chtít a kde budu chtít. Když to zakážou hospodě, stoupnu se před vrata. Super. A mě to nevadí, já nekouřím. A vy? A já si myslím, že někde jo, někde ne, ať si lidi vyberou. A nebo se to dá řešit takhle. Já jsem po výplatě nemám ani korunu. Takže nemám ani co kusit. Takže tak, no. A podobné je to v různých koutech Česka. Ta naše hospoda, od zhora, od spoda, to je pěkné zařízení. Polívka hřeje se, hostinský směje se, že mu pivo dobře pění. V Neubuzi na Zlínsku si svoji sympatickou hospodku stavěli místní vlastníma rukama. Protikuřácký zákon jim, popravdě řečeno, příliš nevoní. My zahradkáři jsme to stavili svojíma rukama. Já nebudu chodit kouřit ven, já vždycky tady si zapálím. Až pekařovi zakážou prodávat chleba nebo rohlíky, tak to bude taky sranda jako živnostníkovi. No já jsem nekuřák a nevadí mě to, že se kouří v hospodě. Někteří hospodští přemýšlí, že svoji živnost dokonce zavřou a... Sám jsem ze Sázavy a vidím to prostě ve okolí, prostě v těch vesničkách, že to budou řešit prostě takovým způsobem, že budou mít prostě nějaký místnosti, kde se budou prostě scházet a budou si tam točit pivo sami.
Rozjet by to chtěli i číšníci a barmani, jen je v té jejich práci pořád něco zdržuje. V neděli prostě se zasekává hrozně moc, čekám na účet třeba půl minuty, než mi vyleze prostě z kasy. Ta komunikace je rozhodně nutná, že servery rozhodně nefungují tak, jak by měly asi. Ale pokud musíte čekat, než se vám to otevře nebo naťukáte cenu, pak vám to spadne, lístek se nevytiskne, takže to je vlastně všechno znova. Tvůrce EET si ale tuto službu nemůže vynachválit, jako třeba v den jeho spuštění. Pro mě je to samozřejmě velice cenná zkušenost, když mluvím s těmi lidmi, kteří to provozují. Prostě to je čtvrté zařízení dneska od rána a všude to ta účtenka leze okamžitě. Žádají lidé účtenky? Žádají spíš, abych je vyhodil. Žádají lidé ty účtenky? Většinou ne. Většinou ne, většinou říkají, že ať si to pan Babiš strčí někam. Ta naše hospoda, od zhora, od spoda, to je pěkné zařízení. Jak pěkné zařízení pro nás hospůdka zůstane, to ukáže čas. Nebo pivo dobře pění. Tak, vítám tady Michala Zvěřinu, hospodského ze stoleté hospody z Davidské Sokolovny, říkám to správně. Ano. Jste namíchnutý. Jsem. A z čeho víc? No, je to půl na půl. Tak se vám to potkalo. Ten začátek přežili. No a kouření nás čeká. Nebo nekouření. S tím, že já bych asi proti nekuřáckému zákonu nic neměl, kdyby byl jinak postavený. Ať si každý vybere. Jestli chce kuřáckou, nechce kuřáckou hospodu, nebo jestli si může udělat kuřárnu, nebo ne. Jakože bych takhle k vám prostě nešla, protože jsem nekuřečka. Aha. No to je asi fér. Tak si myslím, teď dneska ani v kanceláři už nikdo nesmí kouřit, chodí všichni ven, takže já si myslím, že pražský hospod se to tolik netýká jako vesnický hospod. No a teď mi řekněte, myslíte, že přijdete o štamgasty v momentě, kdy tohle to nastane, anebo zavřete tu hospodu? Nezavřeme. Bavili jsme se o tom kdysi, když se začal před x lety řešit zákon, a ono je to půl na půl. Půl mi na to řeknou, že se na to vykašlo a že nebudou chodit. Půl, že to přivítají, protože vlastně nevypálejí dvě krabičky, ale půjdou vykouřit tu půl krabičku, kterou doopravdy vykouřejí. Jsou velké počty, mimochodem jsem si všimla v té reportáži, protože sama nekouřím cigarety, tak jsem nevěděla, jak jsou ty lidi nervózní, že opravdu je to jako frustruje. Já jsem chtěl, že uděláme štamgastům na zimu pořádný koutek technická, ze zahrádky. Jinými slovy, že to nějak obejdem. No, ano, nejde to. Protože v zákoně se praví, že vnitřním prostorem provozovny je jakýkoliv prostor, který je buď pevně postaven nebo přenosně a má minimálně dvě stěny a strop bez rozdílu toho, jaký je to materiál. To znamená, že já tam mám dvě plachty a sluneční, tak už je to uzavřený prostor, vnitřní prostor restaurace. Takže vlastně nemůžete kouřit ani v garáži, když to ne. Ano, tak. A když sundáš tu plachtu? Tak jo, na klasický zahrádce jo. A je to? Ale to nic neřeší přes zimu. Kdyby se na každého kuřáka seslal kouřovod, že by prostě seděl a vývěva. Jste psycholog. Co to s tím národem českým udělá, když jim tohle vemem? Tak ono se to nebere, ono to mizí samo. Jako já, když bych řekl, proč já rád občas zajdu do Štyřky, je hlavní důvod, že tam nepotkáte snoba. Jo, takový ty snoby, co sedí takhle, jako teďka tam toho laníže, tam takhle honě, jo, v kaviáru. To tam není, jako tam jsou prostě lidi, kteří si na nic nehrajou. Oni třeba nejsou nic moc, ale prostě nehrajou si na hogofoga. To myslím, to je mi na té Štyřce sympatický, proto já si tam rád dám toho utopence nebo něco takového, protože tam si opravdu člověk jako nemusí tam být v tom, jako za toho kašpárka v tomhle komickém převleku, jako jo. Mě jste teďka zásadný jako natchnul, protože to vypadá, no, že když zajdou Čtyřky, že budeme všichni jíst laníže. Jo. Ne, ne, ne. Takže všichni zbohatneme. Vy myslíte, že o něco stát? Jako já nevím. Já jsem to nikdy nejedl, jo, konečně. To je spíš pro prasata, že jo, ale ne, prasata ale tak, to najdou, lidi to se žerou. Tak mě nadchlo, no, že vlastně budeme bohatý, že jo. Teď, když jsem se dověděl taky od ČSSD, že bohatý je člověk už od 30 000 měsíčně, tak
Takové náhle zbohatnutí mě naprosto fascinovalo. Teďko. Ale já si myslím, že přijdou další a další regulace a v nejhorším případě se vám může stát, že tam budete muset konkrétní barvou vymalovat. Australští výzkumníci našli po 3 měsících nejodpornější barvu. Jmenuje se Pantone 448C. Vypadá takto. Na krabičkách cigaret by měla odrazovat od kouření. To je taková ta smrtelná zelená. Ta byla moc hezká, no. Takže to by asi definitivně... Tak to můžeme rovnou vymalovat, to už tam nebude nikdo. A... Existuje barva, která se říká Isabel. Je to taková zvláštně hnědo nazrzavělá barva, kterou proslavil malíř Tizian. Tu barvu namíchal podle spodního prádla ve vodkyně Izabely Habsburské, která slíbila, že dokud nějaké město obléhané nepadne, tak si to prádlo nevymění. A to obléhání trvalo 2 roky. Já myslela, že špatně třídila prádlo. Tak to bylo mnohem horší, to je tenhle ten příběh. Vy se smějete, pane doktore, jako že byste si doma rád vymaloval. No ne, mě ta barva vyvolala představu tak vegetariánského lejna. Jo? Takže to by mohlo svádět ke zdravému životu. Já nechci být indiskrétní, ale vy jste vegetarián? Ne, ne, ne. V tom případě mi řekněte, kde jste nějaké viděl. Já si to tak představuju. No krávy ne, kráva je vegetarián a když... To je pravda. No, tak no. Vidíte, to je vegetarián. A to vidím i já. Každá barva je krásná. Já třeba fakt, že jak o tý Izabel, člověk nemá časy každý měsíc vyměňovat slipy. To prostě na to... Nemáte pochopení. A oni dostanou určitou barvu, já jsem nevěděl, že to je Izabel. Ale i ta barva je nádherná, ne? Každá barva, která já jako malíř říkám, i když pravda, královský barvy jsou černá a bílá. Tak daleko ještě nejsem. Někdy se vyplatí změnit barvy, ale i kdyby všichni barvy změnili, tak jeden podnik se chameleonem prý rozhodně nestane. Tato kavárna jasně říká ne EET a doposud ještě pokladnu nemá. Pojďme se tam podívat. EET vnímáme primárně jako problematický z důvodu možného úniku dat, protože, jak víme, z každého souboru dat se dá vytvořit takzvaný digitální otisk, který má každá provozovna, každá restaurace vlastně unikátní. A jak víme z minulosti, bezpečnosti ukládání dat není stále zrovna nejspolehlivější. Netrvalo dlouho a na dveře kavárny zaklepali kontroloři. Objednali si kávu, účtenka k ním nedorazila a už se sepisovalo. Rozhodnutí majitelům ještě stále nepřišlo. Nápady, co s případnou pokutou, ale jsou. Třeba veřejná sbírka. Sbírka je jeden z možných kroků, nicméně tento krok přišel ze strany podporovatelů. A někteří nám dokonce sami už začali posílat menší částky na náš transparentní účet, čehož se velmi vážíme. A možná i proto se tento podnik vskutku nebojí. Čelem se chce postavit i dalšímu zákazu. Protikuřáckému zákonu, který vstupuje v platnost 31. května. Na 1. června tu vyhlásili kuřácký den. Kdybychom se báli, tak do toho střetu nejdem. Strach ochromuje, takže... Nejenom paralelní polis, ale my jsme točili reportáž v Pohledi, kde ten hospodský z té Pohledi to přímo pohleděl do očí Andreje Babiše a řekl mu, já tady žádnou pokladnu mít nebudu. A to není je to tak dávno, a to je, co jsme... A to je u mě frajer. Tak. Vy jste úplně opomenuli tu možnost a vy bohužel taky. A to se mi chce plakat, že vy z toho můžete udělat klub. Já jsem o tom četla. V týdnu. A tam psali, že když se rozhodnete, že to dál chcete zachovat a budete tam kouřit, takže z toho uděláte klub a budete moct nalívat jenom registrovaným. Takže tam se nic jiného nezmění, než že ty štamgasty budete mít někde sepsané a jenom proti podpisu vydáte to pivo, pak si on tam zapálí a když tam někdo přijde, řeknete, my jsme klub. Taková jako soukromá Davidská sokolovna. SDS. V Praze si nemyslím, že to bude mít takový ohlas, my máme štamdasty, to jo, ale registrované? Máme i máme klub věrného Sokola, máme i registrované, ale nám tam přijde i plno cizích lidí. Tohle si přesně dovedu představit na té vesnici, kde chodí jenom ty místní, jednou za uhrát, přijde nějaký Pražák,
No tak bych nemohl být štamgas na 15 minut. Já přijdu, podepíšu se, jsem štamgas od 7 do 7.15, pak nazdar, pak mi jde vlák. Tak já budu štamgas na 15 minut. Takhle je štamgas ve zkušební době vlastně. No, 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 pak mě vyloučíte za... Já vychování. Hospoda jedna není stejná jako hospoda druhá, takhle to je. Jako není památkář jako památkář. Jsou místa, která památkáři bedlivě střeží. V nějakých případech možná trochu moc. Jako třeba v této ulici nedaleko centra Plzně. Kdo chce totiž budovat, musí dodržovat pravidla. Problém je v tom, že musíme všechny úpravy konzultovat na odboru památkové péče, teda na magistrátu města Plzně. A jedná se třeba, když potřebujeme vyměnit okna, jo, tak nám třeba nedovolí plastový, musí být dřevěný. A kdyby jen okna? Potřebovali jsme vyměnit střešní krytinu, musíme konzultovat tvar střešní krytiny, museli jsme konzultovat barvu. A i plot, ten totiž nemůže mít takovéto sloupky, ale takovéhle. I když jsme si na zahrádce chtěli udělat sezeníčko, tak nám taky museli povolit. Pergola nesměla být zastřešená. Přehršel pravidel tu má ale smysl. Takzvaná bezovka je totiž cenná vilová část, kterých má Plzeň pomálu a kde není levné žití. Garzonka vás tu vyjde na 2,5 milionu korun. Je to kolekce vil a bytových domů, že si to stavili nebo nechali stavět prostě takový, řekněme třeba vyšší úředníci nebo prostě lépe situovaní zaměstnanci Škodovky. A pak tam byli prostě různí právníci, doktoři. Prostě to bylo jako vyhledávané místo. Bylo to vlastně ve městě a přitom jste byla trochu stranou. Prostě takhle nějak by ochrana památek fungovat měla. A teď se podíváme na místo, kde to nefunguje vůbec. Do jihočeského Vimperka. Historická dělostřelecká bašta, která je vidět za mnou. Je tam vůbec vidět? Hele, moc ne, no. Tak popojdem kousek, ne? Tam někam. Historická dělostřelecká bašta, která je vidět za mnou, je? Tak dál. Historická dělostřelecká bašta má totiž jeden problém. Obrůstá jí opevnění z rodinných domů, takže není vlastně skoro vidět. Mně se to nelíbí a řekla jsem to i jim, jako, že se mi to nelíbí, tak... Umisťovat by se to nemělo takhle, hlavně ne u zámku, kde je památka, památková zóna. No, se mi nelíbí teda. No, mně se to nelíbí vůbec. Jakákoliv moderní stavba u historických památek se mi nelíbí. To k sobě nějak nepatří. Jako nelíbí se mně to. Nelíbí, to jako řeknu upřímně. Na probíhající výstavu jsme vliv opravdu mít nemohli z prostého důvodu. My teď stojíme na městské komunikaci, to znamená, nemáme ani dotčený pozemek. My jsme té stavbě už v podstatě jenom pasivně přihlíželi. A přihlížet mohl i majitel pevnosti Haselburg, podnikatel Martin Paštika. Vůbec mě nenapadlo, že to někdo může povolit. Má chyba je, že jsem se jako účastník stavebního řízení neozval. Kdybych věděl, jak to dopadne, snažil bych se tomu zabránit. Jak je to tedy možné, že něco takového může vyrůst u památky, která se v takovém stavu zachovala už jen na 3 místech v Česku? Zákonně, jak bych to řekl, my jsme prostě jenom zákonně prostě schválili to, co jsme ze zákona museli, ale víceméně to rozhodnutí měli památkáři z Českých Budějovic, jestli ano či ne. A ty řekli, že ano, za nějakých podmínek. Ona je spíše, tato otázka směřová, měla by být na památkovou péči. A my se tedy ptali. Ovšem úředníci z odboru památkové péče dostali dost jasné rozkazy. Mám za úkol na to odpovědět textovou formou a v podstatě jako vysvětlit, že ty otázky jsou úplně jako mimo téma. A tím to uzavřít. A tak verdikt zní. Lokalita kolem Haselburgu byla zastavěna již v historii. Již na mapě stabilního katastru z roku 1837 je kolem Haselburgu naznačeno 6 domů v současných pozicích. Předmětné novostavby tyto zaniklé stavby parafrázují. Jakákoliv novostavba, když se někam postaví, tak někomu se nelíbí a byl zvyklý na to, že to tam není. Nicméně územní plán to pouští. Tak to prostě je. My nemůžeme za to, že ty stavby nejsou
úplně tak, jak bychom si je představovali. Tak určitě. Domy ještě nejsou úplně hotové, už teď si ale každý může udělat názor, jestli se k blízkosti zámku hodí nebo ne. Děkujeme panu Liškovi, mluvčímu památkové péče, který, když to shrnu, řekl, my za to nemůžeme, nám se to vlastně taky nelíbí. Připadá vám to uvěřitelné, tohleto? No tak jako chtělo by se mi říct, že v jižních Čechách je možný všechno, ale tenhle ten přístup se objevuje jako nejen v jižních Čechách. To je taková ta zvláštní schopnost určitý části české státní správy říct si, tohle je sice úplně proti zdravému rozumu, ale je to zákonný a co kdyby ten, co tam chce stavět, jako nám řekl, že to je zákonný a teď co my bychom mu jako řekli, že to jako sice je zákonný, ale přece a tak mu tam to razítko dáme, tak mu ho tam prostě dá, no. Mně připadá neuvěřitelný ten nepoměr, že zatímco v Plzni nedovolili zakrýt altán z důvodu, že se to tam jako ten altán, který není vidět z ulice, je to vlastně dřevostavba, že se to tam nehodí. To je na jedné straně Plzeň. A řekněme si tedy, že když se podíváme do Vimperka, tak Plzeň vlastně chválíme, ano. A ve Vimperku si vystaví kolem bašty takovouhle baštu. Že to připustí někdo, že to vlastně ani toho, co tu baštu má, nenapadlo, že by to kdy kdo mohl povolit. Připadá vám to možný? Říkajte, my si pořád stěžujeme na dvě věci. U úředníků máme problém, že jsou buď moc benevolentní a nedělají to, co mají dělat, anebo si stekáme, že ta je zvůle, že si dělají, co chtějí. Já sám nevím, jako já mám problémy na oba dva směry. Jo? Někdy prostě ty úředníci jsou moc svévolní a někdy jsou moc komisní. Já sám nevím, jak to udělat, aby jsme našli mezi tímhletím nějaký kompromis. No tak ale pořád můžeme být rádi, že vedle takové bašty nevyrostlo něco takového, jako uvidíme tady, i když dá se říct, že to je taky veliká bašta. Jonský sloup v pojistkové skříni, hodiny, tahle noční můra památkářů i velmi citlivá nástavba. Hrůza, teprve začínáme. A mateřinky, děti rády barvičky. Někde postačí trocha duhy, někde zas. Majitel benzinky u Psohlávek má vnitru stále ještě duši dítěte. Dětská benzínová pumpa pro řidiče do 8 let. Znáte tuhle hru? Asi těžko věřit, že se dá aplikovat i na dům. Ale je to dobré, k některým hrůzám totiž... A ačkoliv některé domy přímo křičí, když se jim to líbí, bydlet se dá i v lecčem, i v náhodném seskupení oken, cihel a tak. Ale pořád platí můj dům, můj hrad. Tak já nevím, vybrali byste si? Jo, vybral. Kerej? To nevím, tam pár jich bylo takový, že stačili jenom nahodit a byli by dobrý. Tam jde o to, že byl rozestavěný, že jo? Jo, řada byla jenom rozestavěný. Ty až se za 10 let dodělají, tak budou hezky. Odborník asi žasné, ale já jako laik se skutečně divím. Kdo v tom asi bydlí? No to nevím, ale když jsem to viděl... Pomátkáři! Ale když jsem to viděl, tak jsem si vzpomněl na jeden roztomilý případ. My jsme kdysi v týdnu objevili takovou hroznou stavbu knihovny. Jo. Byla to jako bedna, vedle druhá bedna, na tom třetí bedna. Tam takový 4 jako malinkatý okýnka obdélníkový. A my jsme se v tom začali rejpat. Jo. A zjistili jsme, že ten člověk, který to stavil, ten architekt, tak to navrhnul, prosím pěkně, v kancelářském programu Excel, ten barák. A podle toho to přesně vypadlo, jak tam jsou takový ty jako okýnka, tak přesně to mělo jako okýnka, jo. Bylo to dobrý, no. Tak jenom jsem se na to vzpomněl, no. Že mě mrzí, že to tam skoro jako, že to tam nebylo, no. Zase tam jako bylo to samej pravý úhel. On takovej šumperák má taky něco do sebe. Pamětníci vědí. No ale má to sebe jako zahraniční hosté. Jsou z šumperáku a jako z okálu úplně odvařený, že jo? Ty si myslíš, že to jako vymyslel nějaký místní československý utajený architekt.
a vůbec ne nějaký pán prostě tamhle, který opravdu to jako na koleně nakreslil a potom za ním jezdili lidi, jestli by jim ty plány nedal taky, že jo? Sorry jako, ale někdo v tom taky bydlí, protože i takhle si tady žijeme. Děkujeme, nashledanou. Děkuju.